Vítám vás u 26. dílu mýho let's play na hru Dark Souls 3. Já jsem Chatfix a nacházíme se tady v podzemí, teda Irithylu, jestli to čtu správně, já se to nikdy nezapamatuju. A tady jsem někde umřel minule a už jsme museli končit, takže to tady takhle dohrajeme teďkon. Odsaď. Simple game, to vůbec neznám zatím. Vždycky vlezu do té špatné záložky, aspoň jednou. Simple weapon, nechápu, jakože z toho možná uděláte základ? Je to možný? Oh shit, já jsem si tě lek, ty píčo, vole. Jo prdele. Jsem se tě tak lek, až jsem, vole, dokonce vzal jinou zbraň. Vole. Au. Dobře on, ty vole, brání se v krutě, ty vole. Wow, wow. Wow, co to kurva? Puzny, vole. A dobře mě tam nabil, ty vole. A já tak dělám si srandu. Tak, a teď musíme zjistit, kudy máme jít, protože já si to tak nějak moc nepamatuju. Not open from this side. Výborně, to úplně milujeme tady v tom dungeonu. Not open from this side, ale tady to nikdy nejde. Že musíme tudy, a já si vůbec nepamatuju, co tady bylo. Nebo, co tu je. Vlastně jo, my se musíme dostat na tu... My se vlastně musíme v podstatě dostat na tu... ven jakoby. Jestli tady není jiná cesta, tak se musíme dostat ven, kudy jsme sem přišli. Glumec skurvenej, vole. Tak. A tam je vlastně ta druhá cesta přes toho lučníka, nebo co to bylo, kušaře, nebo kdo to tam byl. Jo, to je přesně ono, to je přesně ono. Tohle bude ten kušař, tady za tím slupem je taky někdo. Jestli si moc nepletu. Já to říkal. Au, mě málo trefil. Promiň, ale první jdeš ty. Dobrý, ty už budeš lehce. Dobrý. A koukneme se sem teda, no. Tady už nic není, dobře, a jdeme dál. Tak, tady jsme minule nebyli vůbec. Aj karamba. Heh. Hajzel, vole. Jsem možný, ty vole, do píči. Ne! Ne, já jsem kretén, tak to je v píči. Do prdele, vole, tak jsem idiot. Tenhle jsem si přesně snažil uhnout. Tak znova, no. Znova se sem dostaneme. Tak. Samozřejmě, že začínáme tady, protože celou hru nešetřej s bonfirema, což se mi líbilo, a teď najednou začnu šetřit s bonfirema. Tak já myslím, že jsem našel i kratší cestu, jak tam, ty vole, tohle jsem si mám nevšiml zmrdat, ty vole. Co jsem na něj málo zapomněl, ty vole. Poslední vteřince jsem si to uvědomil a běžel jsem dál a nezastavil jsem se. Takže už mě tady nic nepotká. Tak, ne, dobrý, vypadá to dobře. Fajn. Půjdeme sem. Takhle. Tady by měl být ten týpek zase. A kurva. Cože ho to... Jau. Dobrý. Tak, jdeme znovu na tomto sráče. Já si říkám, jestli by nebylo lepší jít na něj. Jít na něj, nevím. Ale, co udělám rozhodně, je to, že si takhle nadáme magii, protože je to fakt buzerant. Dobrý. Ty krávo, ten damage! To je taky možnost, no. Estus Shard, výborně, 11. Estuska. Nice, such.
To je moc pěkný. Tohle vede kam? Ty vole, hej. Ty vole. Zkusím uhnout, prosím. Dobrý damage, ty vole píči, vole, kunda. Jsou ručišníci, na hajzlu. Jau. Pryč, já se radši nahýluju, ty vole, tohle fakt ne. Kurňa, ty vole, bazny. Okej, okay. Jo. Ještě tady toho. Dík, hráč tady ten čár výborně. Soul of Very Warrior výborně. Mám tohle všechno jako vede, mám tam skákat, nebo tam jako nemám skákat. Vele, na hýzlu. Vůbec netuším, co to... Ale já bych řekl, že tam budu muset skočit, jenže zase to bych pak musel znova dojít sem a to se mi fakt nechce. Protože když se tak podíváte, tak jako ono tam nic není, ale tam by se mohlo dostat jak nějaký tušičce, víte co? A otevřít tam nějakou tu klec z druhé strany, protože z téhle strany se to neotvíralo. Takhle to myslím. No a tady podle mě něco je, pode mnou dokonce, něco žije. To je prostě podle mě nějaký zvíře. Uvidíme. Uvidíme, nejdřív to tady prohledám to, co můžu. Nejdřív prohledám to, co můžu a pak se podíváme možná do těch děr. Jo, to je taky díra. OK, takže máme jenom ten žebřík. A ten vede dolů, takže by to možná mohlo nějak vést k tomu, co chceme. Takže... Si podíváme. Jo, to je ono. Tady se bude dropovat, no. Ne, tak ne, není, nebo jo, já nevím, tyjo, já jsem zmatený. Já se nevím vůbec. Jo, na toho se dá dropnout právě, no. Jinak tady na mě bude asi zase útočit. OK, dropnu na něj. Co můžeme ztratit, že jo, jenom cestu sem. Pustíme si damage. A teda půjdeme na něj, na zmetka. Jestli to teda půjde, doufám, že to vyjde. Možná jsem ho ale neměl budit, no. Tak díkal, že se zabil. Tady ten je Chang výborně. Do píči! Kurva! Já jsem vůbec... Proč já jsem neutíkal, ty vole, hned? Nebo jsem hned nepil do hajzlu? Naštěstí cesta se mi docela lehká, až na ty zasraný ty, posraný, až na ty posraný jeho pomocníky, nebo co to bylo. Ty vole, už bych si rád našel tu zkratku k tomu bonfireu, která se musí vést někudy, protože to fakt, to začíná být docela trapný, to běhání, furt. Tak. Takhle. Takhle. Teď je tady volno, myslím, ne? Jasně. Tohle to zmrdá, výborně. Tady už je volno. Tady už jenom zabijem tyhle ty tři kokotky. Kdyby se ani možná zabíjet nemusel, kdyby stačili proběhnout, ale tak, víte co. Dušičky jsou dušičky. Jinak našel jsem tam štít, který zvyšuje duše. Kolik jich dostáváte, jakože. Což je docela, jako ne, důležitý. Ale mohli bychom to používat, i když prostě stamina je stamina, no. Ty vole, tak ty ho ale netrefíš, kámo, do píči, už ho tref, výborně. Tak.
Tady to už není, což je největší výhoda toho, že to jdeme po druhý. Já bych normálně skočil rovnou k tomu týpkovi. Že bych se s tím nesral, vzal si dušičky a... Čus. Ubral jsem ti? Ne. Jsem tady tak potom. Teď vylezeme znova nahoru. Budeme asi nejspíš přes ty zmrdy, což se trochu posral. Ale nevadí. To můžeme udělat kdykoliv jedne. Ach, seš píča. Pojď se mnou, sles. Určitě dokážeš, no tak. To je sráč. Ty krávo, cože? OK, tak jsem zjistil, že tudy to nebude dobrá cesta, musím to vzít druhou stranou. Jako, prostě to si proběhnu normálně, protože tohle to nejde, tam jich je pak moc. I s těma šípařema, ty vole, do hajzlu, kurva. Takhle to kazit. Štěstí říkám, cesta tam je fakt jednoduchá. Jenom pár hajzlů. Já počkat, proč nemám neštít na sobě? Proto mi možná ubírali taky tolik teď do hajzlu. OK, tady dropnout hezky. Krásná práce. Pavno vole na srdci s tou mačetou. Tak, ty jsi mrtvej, easy, rychle to proběhnem, ať se nezdržujeme tady, jak to chci dodělat, tuhle tu lokaci dneska, když nevím jak, ale chci. Máte, hajzlové. To je ono. Jako docela rád Ember na to, ale tyhle to asi nebude takhle. Ne! Skurvy synu, ty vole. Trefíš, jo, jako prostě, já jistu. Tak. To by bylo. Pokus číslo 2, já. Kámo, ale proč jsem mu nic neubral do píči, ty vole? Jsem myslel, že mu takhle uberu. Ono nic. Já jsem ho měl nechat spát, jestli spal. Tak znova to zkusím ještě jednou, jinak to budu muset proběhnout. Ale to mě sere, ty vole. Protože do píči, když jsem ho trefil, to bylo úplně jasný, že jsem ho trefil. Tak zkusím ještě učíkat, ano, tady další. Dobrý, teď jsem mu dal dvakrát, dvě rány. Dobrý, no, ubral jsem ho jenom tou jednou. To nemá cenu. Nic. Myslím, že bych tě mohl praštit třeba. Kurva. Je určitě, že tady je dušička, já ji chci. Ty bylo to nějaká ještě lepší. Dobrý. Když se mu takhle unul, tak běž. Aha, ty se nikam tady nedostaneš, tak se napíj, hodnem rychle. Ty vole, kam se mám touhle lokací jako dostat do píče nebo co? Však to nikam nejde. Kolik mám šípů, když jsme tak toho, že bych ho ušípoval. K smrti, mohl bych kukry použít. Mám těch šípůčka, to bude takové lepší. Moc ne. Ho neukukruju, ani neušípuju. Aha, já ho takhle neproberu. No a doufám. S
Jsem moc vysoko, že jo, na drop. Jsem, no. Ale určitě se tam nějak dá dostat, protože tam vidíte ty souly, nebo ty prostě věcičky. Ale tady to teda nikam nejde, což je divný. No a tady co? Tam na konci tam nejsou dveře, protože si to na něm ono taká. No a mohl bych si ho předdimenžovat na potom. Ty vole, on mi ubere, když stane, no to ne, ty vole. Dobře, whatever, seru na tebe, přijdu si pro tebe příště. Tak. No máme tam teda ještě na výběr dva dropy, že jo, tak to musíme asi vyzkoušet. Doufám, že se v oběma dostanu nějak nahoru. No ještě něco. Zkusíme rovnou tenhle ten, když už jsme tady. Jo, jasně. Takhle, ale je to úplně hovno. Ne, není, aha. Aha, tak máme další cestu, výborně, výborně. Jo, ale teď jsem myslel, že spadnu, no máme, fej. Pickaxe! O tom psali, že má dobrou stamina recovery, moment. Že to není až tak dobrá zbraň. Počkat, moment, asi jenom rychle kouknu. Ah, sakra. Ne! Dobrý, fej, že jsou to ty slabý teďkon. Pickaxe. Ten nebude tak těžký najít, doufám. Tady. No ty vole, není tak špatná, 140 plus 25 na začátku, ale je to teda síla. Jenom převážně, takže nic moc. Ale zvyšuje vám to stamina recovery, což se může jako hodit. Posláš třeba na sílu. Už se na ně fakt těším zase. No, nicméně tady se nikam zase nedostanu, takže musíme jít zase tudy. To je tak krásný, když mám i určitě tu cestu, ty vole. Už jsem dlouho nedostal drop embru, tak bych mohl zase nějaký dostat. Už fakt nemám. Ty krysy nejsou nebezpečné, ale když se na vás lezou čtyři, to je teprve průser. To je průser. Teď vylezli odsaď ty vole, takže to je taky hovnu, tyhle další cesta prostě. Tady budou, ježiš, tady budou ty. Víte, co to bude? Ty očatý, okatý zmrdi. Která nevím kde. Já je slyším, ale. Co to je do píče, proč se hejbe? Mám z toho blbej pocit, z těch druhel. Ne? Dobře no. Old Selkie. A jako na co to mám použít? Tady je tisíce. Já jsem to věděl, to je čurák, já jsem ho nenabil, ty velice měl možnost. Hehe, to je zmrt, ty vole. Výborně, bojujte se dvěma najednou. Ještě s těkovýhlema čurákama, dobrý. Dobrý, to se mi povedlo. Dark Clutchering, ty vole. Nechcete curse? Nechceme curse? Ale budu ho mít, budu ho mít. Nemám, nemám, výborně. Ne, ne, ne. To přežil. Wow, dobrý. Kolik vás to je, vy čuráci? Já jsem umřel. Já jsem umřel, protože mám ten curse. Co si děláte prdel, že umřete na to? Do píči, ty vole, to jsem nevěděl. Já jsem myslel, že vám to dá jenom něco špatného, a ne, že umřete. Ty vole, kolik se jich tam vzalo a hlavně odkuď, ty vole. Dark Clutchering, co to je? Kras. Dark Attack, co? No, podle všeho by vám to mělo boostnout Dark Damage. Ale mělo by vám to snížit to, kolik... Prostě, kolik dokážete snést. Zkusíme to. Teda jestli je to ten ring, je to on? No nic jiného tady podobného není, takže to je on. Zkusíme to, jestli to náhodou dává teda nějaký dark damage. Nevím, nebudu to používat, to se mi nelíbí, to asi na spely možná, víte co? Ne, možná na spely. Výborně.
Naštěstí to furt ještě není dlouhá cesta, teď už tam vůbec nemusím k těm lesmrům, protože jsme to celý prohledali. Tyhle, co ty tu děláš? Selníci posraný. Tak. Naštěstí to není dlouhá cesta teda, ale... Tam je hnusnej, jak je tam hodně těch týpků, no. Jsou dost nebezpečný, jakože. Čuráku. Se. Krása. Teď půjdeme, my vlastně teď půjdeme tam, kde vylezly ty krysy, jestli si pamatujete. Tak tam půjdeme, protože tam je to důležitý. No vole, naserte si s těma policema. Má nic na vás, učí kytaru, protože má delší dosah, ale koukám, jak ne vždycky to stačí. Krása. Zlatá oči katána, ty vole. Vždy, nikdy nesklame. Nebo občas jo, ale ne vždycky. Kam utíkáš, hajzle? Ne, taky neser, vole. Tak. Teď tudy, tam bude pár krys a to všechno v podstatě. Takže tady, hop. Fakt by mě zajímalo, odkud se vzali ty vokatý svině, do píče, já se to nikdy nedokážu říct. Dobrý, tady odsaď vylezou další krysy někde. Tady, jasně. Čupky, vole. No a tam tudy je to teda za těma zmrdama, který furt ještě netuším, odkud přišli. Ale já to musím pro duše. Jo, tahle je odtud ty kundy přišli. Jo, takhle. To jsou svině. Tak, OK, jdeme tudy. Bylo nějak moc krys? No jo, já jsem to... dvě, jo, ty vole. Už na vás mám damage, ale vy kurvy. I bez dropu. Tak, co tady máme? Dunk P, to je úplně na píču. To je i ten úplně na píču, nebo Bejval na píču, teď ho nevím, jestli ještě furt je. Tady nějaká zkratka, že by? Nebo to vede dolů k tomu týpkovi velkýmu, nevím, počkat, neviděl jsem tady ještě něco? Ne, dobře, tak jdeme tudy. Jo, jsme dole. Ty krávo, kolik jich tu je? Vy jste tady sami zřejmě. Pryč. Tady nechci stát mezi nima. A jedno, že myslím, dají ty životy, já s nima teď bojovat stejně nebudu. Oh, kurva. Nezabijete mě tím, že ne? Děláte si prdel, ty vole. Oni by mě tím mohli asi zabít, ty. No, tak si počkám, až se mi pěkně nabijou životy. Výborně. Tak, jednoho jsme dali, tři zbývají. Teď kde se mi ztratil, ale ty zmetky. Výborný, výborný, to je ono. Poslední až tam ten píčus. Ne, není to poslední, kurva. Se hrozně bojím, že na mě někdo vyleze někde. Oh, kurva, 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 odejdi! Co dělá, ty vole? Proč neodskočí normálně? Do píči, ty vole, to jsou takový kreténi tohleto. A já nevím, jak je mám zabíjet, když jich je tolik. A ještě myslím, že životy, jakmile přijdu. What the fuck, ty vole? Proč jsem nemohl odskočit, to mi vysvětlete. Jsem měl dost životu, když mi začal pálit. Kurva. Vyliš si prdela, ty čuráku, vole, už mě fakt serete. Jsou tak debilní nepřátelé. Ještě když chodí spolu, ty vole, co proti nima, a navíc vůbec netuším, co proti nima mám dělat, abych nebyl takhle to. No, ono vám to nic nenabíjí, ne, on prostě začal kástit a čus. Jste dead.
Užijte si to. Vyval zase musím projít přes všechny ty zmrdy, přes ty krysy, ach jo. Kurva. Jedno, že mi ubral. Důležitý je, že jsem zabil toho jednoho kundu. Ty jdeš první. Ty vole, to je přesně ono. Ty kladivou u něj mají fakt velký damage, ale teda. Jsi čurák, vole. Vždycky mi musíš ubrat, veď. OK. No a my prostě jdeme sem dolů, ne? Tak říkám to správně. Tady stojí sice tenhle ten hoven, ale... Já myslím, že jsme správně, ne? Tady zabiju zase ty krysy. Dobrý. Prosím, Ember, ne? Já už bych se nandal teďka normálně snad. Ani tady bych nemohl takhle jako seskočit? Jo, já myslím, že tady bych měl seskočit. Když nevím, no, nevím, sedem na to zatím. Uvidíme později. Tyhle ty dvě velký krysy tam jsou, co na to jsem úplně zapomněl, že budu se znovu zabíjet, ty vole. No pojď. Au. Že se přes sebe nedostanu. Krysy. Prostě krysy, ty vole. Už mám vypotřebovaných takových estusek zase. To je prostě, ty vole, úplně... Co tam mám dělat prostě? Čtyři kreténi u sebe, vole, opravdu. Nemám ani žádný bomby, možná ty kukry bych mohl zkusit. Dělá tu magii píča, ty vole. Pryč! Ale to jsou takový zmrdi. Však jsem v podstatě nic neudělal. Nic jsem jim neudělal ještě. A ty vole už mi takhle ubrali, ty vole. Kreténi. Dělej, vracejte se, životy. Třeba úplno. Já vůbec ani nevím, co je to za magie. Jestli je to nějaká dark magie nebo něco. Ty vole, čumte, kolik jich to je? To si prostě děláte prdel, asi ne. Takhle to budeme dělat furt. Takže se omlouvám, že to takhle zdržuju, ale prostě já fakt vůbec nevím, co s nima. Jsou pryč tam ty čtyři? Jo. A ten je taky odzouněnej od nich. Pryč.
dobrý, fajn. To by to šlo dokonce. Když oni za mnou běžej. Jaj. Jaj do piče. To bylo 52 000 soudů, tyjo, to jsme minule utratili, výborně. Já vím, že mi snížíš ty životy, ale jenom o trošku. Tak, pryč, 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 pryč. Dobrý. Už nám jich moc nezbývá, kretén. Hele, jak mě zabije pak ten zasraný obr, ty vole, já to tady budu muset pročistit znova. Do hajzlu. Já myslím, že nebudu muset ani čekat na to nahýlování. Protože ho prostě zrechtím, kreténa. Ani to neskoušej, ti čupko. Zasraná, neskoušej z červena, vole. Jailer go, ty už mám jednou. Alva helma, to bude těžký podle té helmy. Alva. Tady bych to neměl prohlížet, já nevím, jestli ještě nějaký nežije třeba ten kretének. Alva helm. Tady. No, je to těžší, no, ale není to až tak těžké, jak jsem čekal tady. Tady. 9-0. A moje 5, no, bohužel je to moc těžký, no. Je to až moc těžký, tak co máme tady v tom třeba? Tady jsme to teda celý vyčistili, doufám. Tady je další ten decripl, tam je další ten decripl. Tady je ještě jeden. Naštěstí tyhle ty doufám lehce zabít, no. Naštěstí. Ty vole, i když ty nevím, co to bude dělat. Pobleje se, výborně. Glum posranej. Jsi fakt hnusný, kámo, víš to? Cípni. Díl mě to. Měli to staminu, dobijem tohle kreténa. 250 za jedno. Doufám, že na mě nevylezou oba. Ne, tenhle ten dřív, aha. Ty pičo, co to bylo? Pičo, vole, dymič jako svině. Ember. Profanetko, co to je? Co to je? Tady. Jo. To je zajímavý. To nám povolí nějaký infusiony nebo co? Ale to byl, v tom případě to bylo ve špatný záložce, nevadí. Pale Pine Resin, výborně. Na co je vlastně vůbec, když jsme tak u toho... Magic, hm? To je prostě to, co máme my v podstatě. Tak, tam ještě nepůjdem, protože tam je furt ještě ten velký, tady si jenom vemu tuhle dušičku, že je zase docela dlouhý díl, ale nevadí. Ember, ano, ne to použiju, mrdám to, nebo ne, tak ne, ještě ne. Teďka není na co, až tam bude něco silného třeba. Zatím to tady pročišťu docela fajn. Tohle vede kam? Tyhle to by mohlo vést k té zkratce. Prosím! Tak leda píču. Leda píču a ne zkratka. Jsme mrtví, jo? Dragon Torso Stone. Nemám nejmenší tušení. Piče, jo, ale zase špatná záložka. Dragon Torso Stone by měl být tady, ne? Tak ne, prej? Co to kurva? Vůbec netuším, co jsme to dostali. Dragon Torso Stone. A, tady? Jo, aha. To je nějaký asi jenom jen tak funny item. A nebo to tady mám udělat. Co kdybych to udělal? Co? Myslíte, že by se něco stalo? Ne jo, tak nevím co s tím. Jebat to. Netuším.
Mají to udělat tak. Já si říkám, jestli nejsme třeba nad nějakým tím drakem, který nám tam jednou přijel. Víte, a jestli jako třeba nemáme zařvat, aby odletěl a tam bychom měli volno a tak, víte co. Tady je zase v půlce tenhle to. Lightning Blade spell, oh yeah! Oh yeah, viděl jsem typka, který s tímhletím spellem dával... Moment, tady musí být páka někde. No, tady musí být, jo, dobrý. Který s tímhletím spellem dával... Dával bosse bez damage, bez toho aniž by dostal damage. Takže z toho mám dobrý pocit, akorát... Nevím no. Nevím jak poznat, která z nich bude mi přidávat víc do té zbraně. Tak, to bylo jedno slezení teda, nic jiného tady není, že jo, ne. A dál, tady už nic, tady už jsme přímo nahoře, jo. Já furt hrozně doufám, že najdeme tu zkratku pomrdanou. Že by? Ne, to není ta to je jiná zkratka. To je ovšem jiná zkratka a taky docela dobrá možná. Když nevím teďka úplně... Nevím teďka, jestli se úplně přesně chytám. Prdele. No vole, ti dám ty čuráku, vole. Jestli se nepletu, tady napravo bude zase ten zmrt jeden, hm? Říkal jsem to, no. Ale já vůbec netuším, jak se sem dostat, víte co, rychle. Já hovno, tady budou ty, tady bude víc těch zmrdů. Já nevím, jak se sem dostat, ty zkratce. Jste fakt hnusný. Tohle vede... Jo, jasně! Jasně, to je ta druhá cesta toho spádu, no tak to je výborný. To je výborný, to tam jenom pročistím začátek, pročistím to a dostanu se zpátky. Nice. Takže jo, pokračujeme dál, ještě já jsem říkal, že to chci tak nějak jakoby, zakončit, ale to asi se mi nepovede, protože to ještě pár cest je, ale mohl bych aspoň se dostat jako k bonfireu nebo někam, něco prostě, odkud bych mohl příště začít a to. Tohle není prostě taková zkratka, že bych si řekl, OK, odsaď už to půjde. Ne, to ne, prostě. Jo, ale nechápu, proč nemůžu použít tohle teda. Ne, fakt nevím. Tak, tady by to bylo, to je fajn. No a teď jdeme teda druhou stranou toho, jich toho, no. Prostě tohohle. Tady už jsem byl, nebo ne? Tady byly ty, že jo? Byly tady oni. Jo. Takže to taky ne. Teď můžu ještě tudy. A tady co? Tohle to zvednou? Sně. Možná jsem to neměl dělat, ale to je jedno. Tyhle, tam je další truhla. Tyhle, tady jsou ty mimikové nějaký těžký hrozně. Tyhle, hlavně jich je tu hodně. Já jsem nevěděl, co dělá teďko. Pojď ven. Ty pičo! Dobře ty. Ono takhle po jedný jde, no. Chcípni vole. Skurvy synu. Titanic Scale, to není špatný, to vůbec není špatný. Když to není to, co bych potřeboval. Co tu máme dál? Ty vole, to je taková jasná past zase, ty vole. Neskutečný. A nebo je to možná jakoby zkratka, abyste pak nemuseli zabíjet všechny ty kundy. Protože tam prostě tak nějak jako projdete, víte co? Tyhle ty kundy, přesně tyhle ty kundy, abyste nemuseli zabíjet neustále. Tak jakože si pak počkáte a můžete obejít, jakoby to by nebylo vůbec špatné. It's locked, to jsem rád. V podstatě. Hele, ukřižovaný. To bych jsem tu dlouho neviděl. To je taková krása, když pak máte už větší damage. V podstatě vám, no může vám furt něco udělat. Ty vole, už jsem se, že mě zabije. To bych ukončil tu epizodu teďkon, ty vole. Do píči, to bylo tak těsný. Už jsem to vůbec udělal, tady nic není.
tajná choroba, že by to byla. Tady těžko. Ne. Tak, to bylo úplně hovno. Dobře. Chápu, proč tady byl zavřený takhle. Tak, teď se tamhle. Už mám jenom 3 estusky, to není vůbec dobrý, jelikož jdeme na toho Gianta. Tam. Musí být past přece. Ale. Xantos a 6, to podle mě dám nějakému týpkovi ode mě. Už zase ty vole. Mrzáci ty vole. S tím hřevem. Mám nějaký ring ty vole. Jsem se tak lek zase. Ty víče, já jsem to čekal, ale prostě úplně. Lek jsem se. Duskrone. Red spell FP, jasně. Tak teda píču. Když to sníží to. Když to sníží hápka. A co jsem to dostal ještě? Nějaký kámen nebo něco zase, že jo? Jo, takových itemů prostě, kdo se v tom má vyznat do píči. Problém je, že já už si vůbec, jo, tohle to jsme dostali. Jo. On pak má nový itemy, když jim to dáte. Ten náš merchant. OK, to je fajn vědět. Ty vole, hej, už mě to nebaví. Proč to tak dlouho bez bonfireu nebo něco, ty vole? Prostě tady by měl být bonfire úplně všude. Taky skurvený lokaci zrovna, ty vole. A mi prosím tě už neřvěte. Dobrý. Je to fakt nepříjemný. Tak. Tamhle ten týpek tam dělá jako co? Profaned Capital, to je další lokace prostě. Teď není jediný bonfire. Já jsem to čekal, že tam někde, že tam skočí. Pak jsem to čekal. Tak jo, jdeme na to. Stejně jako jsem čekal tenhle ten útok, úplně přesně tenhle ten útok jsem čekal. Au, tohle už ne. Urvá vole, do píči, tref ho vole, když ustupuje. Výborný. Gargoyle Flame Spear, to vole, to jsou zbraně. Gargoyle Flame Spear, kde máme spíry? Tady, bude někde tady Gargoyle Flame? S firem, přepočty na úplně všechno. No jednou kdybyste byli namaxovaný, tak podle mě tyhle ty zbraně jsou úplně nejlepší, protože prostě mají přepočty ze všeho a dohromady to dá přepočet jako kráva. Ale jakož my jedeme jenom na dexteritu a trochu na strength, tak to až takový přepočty nejsou. Já pořád doufám, že tady nikdy najdu ten skurvený bonfire, tamhle je. Jeden, ale bojím se, že se tam budu muset dostat přes nějaký úplně puzeranty. Do píči, ale podívejte se na to. Já se tam nedostanu zase. Hej, ty vole, to je prostě what the fuck? Tamhle ze zvora možná. Ale prostě... What? Jak se tam mám dostat? No nic. Nemá cenu to řešit, prostě půjdeme a najdeme to, no. Dělej. Spust se. No. Dobrá. Co dál? Hele, tady je... Aha, tak to jsem slepej, to se omlouvám. To jsem opravdu slepej. Ale máme bonfire, sice jsme si tam nenašli tu zkratku k tamtomu, což je trošku škoda. Ale důležité je, že máme bonfire. Stretch out. A undead bone chart, ty vole, my už máme zase vylepšený estusky na plus 8 a plus a máme 11, ty vole. Neskutečný prostě. Úplně. Tak, ještě se vrátíme do Firelink Shrine, to určitě jo, protože tady je to krásně reset lokace. Nebo všeho. Máme bonfire, jo! La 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 la. Takže, jo, ještě ten Attune spell, máme tady teda tu... Tuhle tu svině, na to potřebujeme 30 faith. Ty vole, na to potřebujeme 30 inteligence. Ty vole, to nemám ani dexteritu, ty vole, tak to si můžeme rovnou zalézt a jít dál. No. Tady ta lokace, ty vole, to je super. Doufám, že tudy někudy vede cesta jakoby k té zkratce nahoru do toho, jinak jsme tam něco vynechali a to mě teda pěkně sere. Jo, my jsme tam vlastně vynechali ten jeden drop, to je fakt. My jsme tam vynechali jeden ten drop, ale tam se vracet asi zatím nebudu, nevím. Tak, teď teda tohleto týpek by měl, komu bych měl dát tu umbral, eš. A ten by měl připravit nový itemy teda, což znamená někdy třeba takhle embry a někdy nevím. Tohle nechcem,
tady nějaký štíty jsou, možná ty by nějaký mohly být i dobrý, ale nejsou. Dobře, tohle jsou... To jsou ty věci, aha. Ale já nevím, jestli je to lepší prostě takhle z těch statů, když se mi to nezmodrá. Si to nepamatuju. No jasně, a to je v podstatě všechno, no. To je takový... Tak. Teď, dostali jsme Chunk, ale to neznamená, že budeme moc... To, já jsem si musel kouknout ty, ještě si chci kouknout na tyhle ty, jestli jsme náhodou nezabili už toho, ten... Saint Aldrich. Jestli tady nebyl ten Pontiff někde, víte co? Pontiff tady mohl být. Watchers of Abyss? No a když jsou tady Watchers of Abyss, tak... Ne. Dobře, nevadí. Tak, jinak... Zase se koukneme na toho týpka, jestli už se... Ale už se vrátil! Už se vrátil ze zlodějiny. Oh, hello. It took some prowling, but I finally go on. Tak. My podle všeho... Nás, on podle všeho nás by dal nějaký zbraně, co je tohle všechno? Jasně, to je zajímavý, ale jdeme na ty zbraně. Tady co, třeba Zweihander, to není vůbec špatný. Warpick. Jako asi by se dalo něco udělat, no Pontiff Knife, výborně. A já měl takový problém to získat. Já bych fakt tak strašně chtěl nějaký nový brnění, nějaký, který by bylo fakt dobrý, ale prostě... To stojí jako ty šípy, jeden za 50, to si děláte prdel, ty vole, to je drahý. No nic, rychle se koukneme ke kováři, protože už máme 47 minut. Tak, za prvý můžeme, tam něco přibylo. Můžeme teda infuznout nějak zbraně na něco novýho, na blood, poison, jo, no a hollow. Hollow dělá co? Nevím, nevím, to je jedno, to není důležitý, reinforce estus flask. Teď reinforce vápor nemůžeme, protože za prvý na tohle potřebujeme Twinkling Titanite a na tohle to potřebujeme mnohem víc Titany Chunku než to, co mám. A ani u Chigatana s ním nemůžu zlepšit, takže nic, tím jsme skončili. Dojdeme si vylepšit a to je všechno. To by už nic dál nemůžeme, ne. Nechci heal Dark Seagram. Tak, to zlepšíme. Možná bychom mohli zlepšit vojenu tu, ale mě se moc nechce. Bych radši zlepšil zase staminu, protože stamina se nikdy nestratí. A pak třeba jednu dexteritu zase. Co? Ještě o 3 nám to zvyšuje damage, výborně. A to ani nepočítám ty, přepočty podle mě. Protože když koukneme na ty přepočty, tak by měly být čím dál tím lepší. Dobrý. Já myslím, že fajn, tady si ještě vylepšíme takhle. Balandec, jasný. 11 plus 8, výborně. Takže jo, takže tady já to ukončím. Příště se podíváme do té citadely. Takže díky za to, že jste se dívali. Každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mýho kanálu strašně pomůže, potěší a já vám za ní moc děkuju. Pod videem uvidíte, když tak můj Facebook, tak ho nezapomeňte lajknout, když tak. A my se uvidíme příště. Mějte se. Čau.